vítejte v zámeckém Čakovickém parku. Toto místo je ideální pro relaxační procházky po náročné práci, na víkendový piknik, a nebo jen tak vzít děti do přírody, do parku a hrát si tady s nimi. Víte ale, co oceníte na tomto parku zdaleka nejvíc? No přece to, že se nachází jen 300 metrů od vašeho nového bytu. Podívejte se, jak máte vše na dosah ruky. Byt, dětské hřiště, rybník, zámecký park. Zámecký park, rybník, dětské hřiště, byt. Tak jak se vám byt líbil? Máte-li zájem o prohlídku, zavolejte mi nebo napište. A udělejte to dřív, než to udělá někdo před váma. Těší se na vás Martin Tesárek ze společnosti Makléři na doporučení.